Takže dobrý den ještě jednou. Mé jméno je Roman Hladík, pracuji v 2KCheck. Aby to nebylo moc jednoduchý, tak si taky říkáme Hangar 13. To protože Hangar 13 je vlastně brand, který zastřešuje spolupráci mezi českým studiem a studiama v Anglii, v Brightonu a studiem v Kalifornii, v Novátu. Proto vlastně Hangar 13. 2KCheck patří většímu vydavateli 2K Games, to je americká firma, ale původně před asi 25 lety to byl Illusion Softworks. Já už tam budu skoro stejnou dobu v tom studiu, už je to opravdu dlouho. A vlastně vyvíjíme po většině takzvaný trojáčkový hry. Některý z nich tam vidíte, některý z nich možná nebudete znát už ani. Kdo z vás zná Hidden Adventures? Zvedněte mě ruku. Máme tady pár znalců historie. Co Vietcong? Ten se občas ještě i hraje. Dobře. A kdo z vás hrál Mafii jedničku? Tu původní teda, ne remake. Což je taky velký počet. Gratuluju. Ta hra je možná stejně stará, jako vy, možná ještě starší. Nevím přesně, kolik vám je. Kdo hrál dvojku Mafii? A ještě jsem se neptal na Top Spin náhodou. To není moc známý v Česku, ale ta hra taky vznikla pod hlavičkou 2KCheck. Tenisová hra. Co Mafie 3? Taková ta, jakože, to nebyl úplně český, že? Bylo, my jsme na tom dělali taky, i když na tom dělali i v Americe. A co Mafia Definitive Edition, kdo už zkoušel? Tak můžete zkusit, já myslím, že to je povedená hra celkem. To jsou hry, které děláme vlastně. Děláme to už dlouho. A jak se taková počítačová hra dělá? Ono samozřejmě záleží na tom, jak velký je studio, kolik lidí se na tom podílí a tak, tak já vám zkusím říct takový nějaký základní principy, který asi můžete uplatnit i při tom indie vývoji nebo i tady ve škole a dají se uplatnit i v té větší firmě. Neříkám, že my jsme to vždycky udělali správně a tímto způsobem. Každopádně na počátku musí přijít někdo jako hlavní designer nebo kreativní ředitel nebo prostě někdo, kdo má myšlenku, jakou chce zprostředkovat zkušenost těm hráčům, vlastně o čem by ta hra měla být, jak by se měla hrát, což je nejdůležitější asi, jaký nabízí herní prvky. A protože třeba ten stejný člověk neumí kreslit a neumí programovat, tak potřebuje k ruce vlastně někoho, kdo mu nakreslí koncepty, kdo vlastně tu vizi trošku zhmotní, aby ten designer mohl šířit vlastně nebo sdílet s ostatníma. A pokud teda neumí programovat sám, tak potřebuje programátora, který udělá nějaký herní prototyp, na kterém si vyzkouší co nejdřív, jestli ta myšlenka funguje, protože nejhorší je samozřejmě začít dělat hru a dělat na ní dlouho a zjistit, že ta hra je k ničemu potom. Takže tady ten prototyp je extrémně důležitý. Pokud vlastně to všechno klapne, prototyp se hraje perfektně, je to zábava, tak potom přichází vlastně ten celý tým lidí a zase v indie studiu to může být, já nevím, 5 lidí a každý z nich zastane několik těch profesí. A ve větší firmě je to zhruba takhle. Máme designéry, nikoliv vizuální designéry nebo produktový designéry. Tady ti lidi vlastně nastavují pravidla té hry. Lidi, co vlastně tady studují game design, to určitě vědí. Předpokládám, že ne všichni studujete game design, takže co to vlastně je, ty pravidla? Je to něco, jako když máte šachy a říkáte, že střelec chodí pouze šikmo, že kůň chodí do L-ka a tak dále. To jsou vlastně ty zjednodušené pravidla, které se ten hráč naučí a pomocí nich potom hraje tu hru. To funguje v digitální podobě taky. I když to tam není tak zřejmý, když budete hrát nějaký GTAčka nebo něco takového, kde se jakože pohybujete v reálném světě, tak přesto tam jsou velmi zjednodušené pravidla. S realitou to nemá prakticky nic společného. Pak teda programátoři, to znamená někdo, kdo je schopen ty mechaniky herní a tak nějak rozchodit. Další lidi vlastně jsou grafici, kteří tomu dávají nějaký vizuální kabát, ať už je to stylizovaná hra, realistická a tak dále. Pak jsou to animátoři, mám tady i střihače, to je zase pro hry, které používají nějaký animované sekvence, takzvané cinematiky. Ti vlastně všechno rozhýbou, ať už použijí motion capture nebo keyframe animaci. Zvuk je podstatná součást her. Zvuk dokáže vyvolat nebo doplnit tu atmosféru hry, vyvolat emoce a tak dále, takže zvuk určitě je důležitý u her. Stejně jako hudba, protože zase hudba dokáže navodit ty správné emoce a tak dále, a když chcete zprostředkovat opravdu jako komplexní zážitek tomu hráči, tak potřebujete zvolit správnou hudbu. Když je ten tým větší, možná víc než
15 lidí, tak už je dobrý, když někdo ten tým řídí, anebo těch lidí je víc, pokud je těch lidí třeba 100, tak potřebujete opravdu několik manažerů. My tomu říkáme v herní branži produceři a ti vlastně zajišťují to, aby ty jednotlivé odvětví spolupracovali tak, jak mají, aby byl nějaký plán na to, jak ta hra bude vznikat. No a když je ta hra téměř hotová, tak je potřeba ji otestovat. Ono ne vždycky je to zábava testovat hru, protože představte si, že tu hru hrajete třeba 100krát a ona je pořád rozbitá. Ti výváři to pořád neopravili a tak dále, takže ne vždycky je to taková legrace, jak to možná na první pohled zní. Zkusíme si projet teďka ještě víc do detailu ty jednotlivé profese. Já to zkusím proletět, možná ne všechno vás bude zajímat z toho. U designérů můžete se věnovat příběhu. Je to podobné, jako když píšete scénář na film, knihu nebo něco podobného, ale protože je to interaktivní, tak musíte s tou interaktivitou počítat. Dost často se používají nějaký větvený dialogy a tak dále. To je narrativní designér. Potom gameplay designer, to je ten, který určuje ty pravidla té hry, jak vlastně ta hra bude reagovat na hráče, nebo jaký pravidla nastaví tomu hráči. Stejně tak vlastně, co se stane, když zmačknete který knoflík na tom ovladači, nebo když nakloníte tu páku, tak to vlastně je potřeba nějakým způsobem nadefinovat, to je gameplay. Potom, když už máte ty gameplay prvky, tak je potřeba vytvořit nějaké to prostředí pro to hraní. A to není práce jenom grafika, protože to prostředí má nějaké limity. Zase pracuje s nějakou zjednodušenou realitou, ale s zjednodušenýma podmínkama, ve kterých se ten hráč pohybuje. Na to je potřeba level designer, který vlastně říká, jak to prostředí bude poskládané, odkud na vás přijdou nepřátelé, nebo kde bude nějaký puzzle. To je level design. Důležitá část je user interface nebo user experience designer. To vlastně neplatí jenom pro hry, ale pro všechny aplikace, které budete kdy dělat, nebo pokud budete dělat, nebo i webové stránky, protože to je způsob, jak komunikujete s tím uživatelem. Co vám ta hra nebo ta aplikace zobrazí na obrazovce, jak se tam potom pohybujete těma meníčkama a tak dále. No a protože některé hry jsou takzvaně free to play, původně to byl model, který se hodně rozšířil na mobilní platformě. Dneska už je rozšířený i právě na třeba na konzolích a tak dále, tak potřebujete někoho, kdo dokáže říct, ve kterou chvíli si ta hra má požádat o nějaký peníze, protože vy vytvoříte vlastně drahý produkt, na kterým dělají desítky, možná stovky lidí, dáte ho úplně zadarmo na hraní, ale potřebujete získat nějak ty finance zpátky. Já sám ten free-to-play model moc rád nemám, ale zkrátka takhle to funguje a některé hry jsou monetizované líp a některé hůř. Když jsou hůř, tak vás to štve, že ta hra po vás chce peníze, anebo tam takzvaně dojde k tomu pay-to-win efektu. A nebo vlastně toho ani moc nelitujete, protože u té hry trávíte, a pak je to dobře zmonetizovaná hra, trávíte u ní desítky hodin a říkáte si, tak teď už bych možná mohl i něco zaplatit těm vývojářům, protože mě to přineslo desítky hodin zábavy. Programátorský profese, lidi, kteří nějakým způsobem implementují to, co vymýšlí ten gameplay designer, tak to je vlastně jedna z těch profesí. Potom to, co dneska možná je potřeba o něco míň. Dřív to bylo tak, že skoro každý studio mělo vlastní engine. Dneska máte k dispozici Unity a Unreal. Kdo má zkušenosti s Unity? Zkuste zvednout ruku. A kdo s Unrealem? Tak tohle vlastně před pár lety nebylo k dispozici a tím pádem jako bylo potřeba si nějaký engine vyrobit, dneska jich je víc. Myslím, že třeba Godot se používá, ten někdo zkoušíte? Godot? Těch open source engineů je i víc. Každopádně to taky musí někdo naprogramovat. Takže možná, že já nevím, jestli v Česku je někde, no určitě jsou firmy, které ještě si dělají vlastní engine. My pomalu přecházíme na Unreal, momentálně máme ve vývoji dva projekty, jeden je na našem engineu a na vlastním a jeden je už na Unrealu. I tam stejně potřebujete programátory, kteří do toho dokážou nějakým způsobem hrábnout a něco upravit, takže i tam se tyhle profese ještě uplatní. A nástroje jsou důležitý. Takže u programátorů, aby ten tým mohl fungovat efektivně, aby vlastně ten vývoj odcípal, tak je potřeba mít správný nástroje. Potřebujete i tool programátory. Mezi grafikama, kdo umí fakt perfektně kreslit, takzvaně má to oko na to, tak může dělat koncepty. Ale vyžadujete opravdu jako dobrou zkušenost s kresbou.
může rozkreslovat vlastně ty nápady. Ten koncept není jenom o tom finálním hezkém obrázku, je to opravdu o tom procesu, kdy vymýšlíte vlastně, co v té hře bude, jak to bude vypadat a tak dále. Takže není cílem udělat krásný obrázek na závěr, cílem je prostě vymyslet, jak ta celá hra bude působit, jak bude vypadat, jak to do sebe bude zapadat, ty prvky a tak dále. Pokud vás baví dělat postavy, a nemusí to být vždycky realistický postavy, můžou to být stylizovaný, mechanický postavy, tak můžete dělat takzvaný charakter art. Tam podle mě je potřeba znát dobře anatomii, a nejenom lidskou, ale možná, že i nějaký zvířata, tak pokud se k tomu dostanete typu hry, která to vyžaduje. Myslím si, že i u stylizovaných postaviček je dobrý tu anatomii znát, jak funguje vlastně mechanika těla a tak dále. A v dnešní době charakteráři si můžou pomoct třeba právě 3D skenem, fotogrametrií. To mimochodem jako dneska je technologie dostupná, protože můžete s telefonem oběhnout někoho, jako jasně nesmí se vám moc pohnout, a dostanete z toho 3D model nějaký. Ale i když máte profesionální 3D skener, tak nikdy ten výstup není perfektní. Lidi mají na sobě různé chlupy, vlasy, řasy, obočí, a to vlastně je to, co potom je nedokonalý na tom modelu. A i tam potřebujete znalost anatomie, když to pak opravujete, protože jinak z toho může vzniknout zase něco, co se lidský hlavě nepodobá. Jo? Takže znalosti anatomie určitě jsou podstatné tady v té profesi. Environment art, to je to prostředí vlastně. Ten level designer to vymyslí, jak to bude zhruba poskládané, aby to fungovalo po stránce gameplay, a pak je úloha grafika vlastně, aby tomu dal nějaký kabát, který dává smysl. Myslím si, že v téhle profesi je zase dobrý mít trošku znalosti o architektuře, anebo aspoň o historii architektury, protože ne vždycky čerpáte z současných reálí, ale potřebujete udělat, já nevím, středověký hrad nebo něco z Egypta. A je docela dobrý vědět, jak vlastně, jaký prvky ta architektura využívala, abyste to nemastili všechno dokupy. Už jsem viděl třeba portfolia lidí, kteří tuhle znalost neměli a vlastně zagooglili, a pak bylo vidět, jak ten výsledek toho Google slepili prostě jako do jednoho výsledku, to fakt nevypadá dobře. Takže jako může to být záměr, ale pokud není, tak nějaká znalost té historie a toho té architektury je dobrá. Tak potom, ne všechny hry mají vozidla, my je třeba máme v Mafích, takže máme specialisty, kteří dělají vozidla. Tam zase podobně jako, já nevím, anatomie u charakterářů nebo architektura u environment grafiků, je dobrý mít trošku v krvi ten design těch vozidel, protože my nemůžeme používat reálná vozidla z té éry, ve které se ta hra odehrává, ale musíme udělat vozidla, které jsou podobné a vlastně evokují tu éru. Takže pokud by ti grafici neměli, samozřejmě to může udělat konceptář, ale oni si dělají některé ty designy sami, ti vehicle artisti, a vlastně protože tomu rozumí, protože to vidí, tak dokážou fakt udělat vozidla, které jsou podobné těm, nebo respektive zapadají do té doby, přestože nejsou inspirovaní reálnýma vozidlama, nebo nejsou přesně podle těch reálných vozidel. Technický grafik, to je obor, který se poměrně rozšiřuje teďka, nebo spíš jako nachází víc a víc využití ve hrách, protože hry jsou čím dál tím komplexnější a vlastně ten vývoj trvá delší dobu, je potřeba víc lidí. A dá se to do jisté míry kompenzovat tím, že máte procedurální nástroje nebo se vám něco vygeneruje. Jo? Ale není to jenom to, je to vlastně i to funkční rozchození nějakých elementů nebo těch grafických elementů v té hře. Můžou dělat jednodušší nástroje, ty složitější pak dělají programátoři. Takže to uplatnění je hodně široký. Pokud vás baví grafika a zároveň programování, a možná, že nejste tak skvělí výtvarníci, ale vlastně vám docela jde to programování, tak se to dá skloubit v téhle profesi. Pak jsou grafici, kteří dělají vizuální efekty, a nejsou to vždycky jenom ty pompézní expoze a tak, ale můžou to být třeba on-screen efekty nebo nějaký postprocesy, které modulují ten obraz a tak dále. Tak to jsou vlastně VFXáři. Pak stejně, jako jsme mluvili o user interface designerovi nebo UX, tak existují grafici, kteří tohle dělají. Určitě je dobrý znát typografii, určitě jako estetiku, kompozici, to všechno jako vlastně využijete při tom, když navrhujete ten user interface tak, aby byl čitelný, tak, aby se v něm ten uživatel dobře pohyboval, aby se v tom nestrácel. No a začínají vznikat vlastně další specializované profese. Já jsem tady uvedl třeba toho nasvětlovače, lighting artistu. Dříve, když vlastně ty herní engine neposkytovaly takovou míru realističnosti, nebo to nešlo tak přesně stvárnit, jak jsme chtěli,
tak si myslím, že většinou dokázali environment grafici nějakým způsobem nasvítit scény. Dneska se to opravdu už stává specializovanou profesí, protože je to tak trochu něco mezi výtvarnou profesí, tak jak třeba, já nevím, v divadle na scéně je nasvětlovač, který vlastně tomu dává takový nějaký celkový vzhled, tak podobně to může být v té hře, ale v té hře musíte mít pořád na paměti to, že to nasvětlení je vlastně to nejkomplexnější, co ten počítač musí vypočítat a musí to vypočítat 30x nebo 60x za vteřinu. Takže musíte myslet i na tu optimalizaci. Nemůžete prostě ten počítač zahltit mrakem světel. Pořád tam ještě nejsme tak, aby tohle bylo možné. Takže tahle profese musí skloubit opravdu zase jako technické porozumění a výtvarný cit. Pak animátoři. Kdo z vás jsou animátoři, nebo kdo z vás animuje? Kdo to zkouší? 2D nebo 3D? 3D. U animátorů v té disciplíně zase lidi, kteří umí kreslit, tak můžou navrhovat storyboardy. Je potřeba trošku rozumět filmové řeči. Vlastně vy dostanete nějaký scénář, zadání od režiséra nebo direktora, vlastně, který vám řekne, co chce, a vy to musíte rozkreslit, tak aby podle toho pak mohla vzniknout celá taková scéna. Lidi, kteří umí pracovat právě s 3D animací, tak dělají herní animace. Zase záleží na typu projektu. Možná můžou být 2D hry, kde využijete spíš ploškovou animaci. Nicméně u většiny her bych řekl, že už jde o 3D animaci. Můžete zpracovávat data z motion capture, zařízení, který snímá lidský pohyby, nebo můžete dělat keyframe animaci, ale zároveň musíte rozumět tomu, jak fungují tzv. Animační stromy. To znamená, když hráč posune tu páčku třeba dopředu, tak se spustí nějaká chůze. Když přitom zmačkne nějaký buton, tak třeba ta postava vyskočí. A to všechno je řízené nějakým animačním stromem, kde vlastně ty animace řetězíte za sebe, nebo se musí dostatečně plynule prolnout a tak. A to všechno vlastně musíte nadefinovat v nějakém jakože grafu. Možná, a nejsem expert v tomhle oboru, do budoucna by tohle mohlo řešit do jistý míry AIčko. Myslím, že už před pár lety byly nějaké experimenty s tím, že podle toho, jaký vektor vy udáte té postavě, tak se vybere adekvátní animace, která vlastně působí přirozeně. Když tam je náhodou překážka v cestě tomu hráči nebo té postavičce, tak se vybere adekvátní animace přelízání té překážky. Tohle jsem už viděl jako experimenty, nevím, jestli některý z her to už používají. Mají tam něco takového, nevím, jestli to opravdu funguje na vytrénovaném AIčku, to nevím. Ale možná se tam jako brzo dostaneme a možná tady ty animační stromy se stanou jako minulostí, jo? Uvidíme. Tak, potom lidi, kteří se starají o ten motion capture, to je spíš taková technická profese, je potřeba to skalibrovat, zajistit, aby to fungovalo, nasnímat ty pohyby. Pak cutscene animátor, to je vlastně není tak daleko od toho herního animátora, ale tenhle animátor se nemusí zabývat těma animačníma stromama. On vlastně opravdu jenom dělá animace, buď keyframeuje, nebo zpracovává motion capture tak, aby byly použitelné před předem danou kamerou vlastně. Takže nemusí řešit logiku té hry a tak dále. Jenom potřebuje vědět, co se má dít před tou kamerou. Taky se nám už specializují lidi, kteří dělají čistě obličejové animace. I to se dá nasnímat kamerama, není to dokonalý, je potřeba to upravit, je potřeba někde udělat kus ručně a tak dále. Takže i na to se dá specializovat. No a potom mezi animátorama mám ty cutscene editory. To jsou vlastně filmaři. Oni vezmou herní prostředí od grafiků, postavy od grafiků, animace připravení a celý to poskládají podle nějakého scénáře, nastaví kamery, nastaví střihy, možná si udělají nějaké nasvětlení a tak dále. Takže vlastně taková filmařská práce. A ještě si zkusíme projet další profese. O audiu jsem už mluvil. Záleží na hrách, jak moc mají komplexní zvuky a tak dále. Některé hry jsou možná založené na zvuku, takže tam ty práce od audiodesignera je větší. Některé jsou spíš jako doplňkové zvuky. Hudebníci. Tam ne každý tým má svého vlastního hudebníka. Asi když dělají hru, dá se hudba licencovat, dá se vlastně oslovit hudebník jako kontraktor, ale jsou třeba hry, které mají dynamickou hudbu. Podle toho, jak hrajete, tak se ta hudba přizpůsobuje. A tam už je potřeba podle mě spolupráce právě toho hudebníka, třeba s programátorem, pokud sám to není schopen dělat. Máme jednou takového experta vlastně v Brně, že? Jana Kavana na JAMU,
který se zabývá přesně tímhletím. Pak máme, nebo pak další profesí jsou teda ti projektoví manažeři. To je taky jako větší škála lidí nebo různých profesí. Nicméně je to prostě plánování, je to řízení projektu a tak dále. Tohle my třeba nemáme v Hangáru 13, markeťáky takzvaně, protože pro nás to dělá vlastně ten vydavatel 2K Games. Jo. Ale jsou třeba v Brně nebo v Praze studia, kteří si sami marketují hry. Já nevím, třeba v Brně je Madfinger Games, který má svoje marketingové oddělení, nebo Bohemka, Bohemia Interactive, jestli znáte, taky určitě taky mají marketingové oddělení. Jsou to lidi, kteří zajišťují to, aby o těch vašich hrách bylo, aby o nich věděli hráči, nějakým způsobem je promují na různých akcích herních a tak dále. O testerech jsme mluvili. Testeři můžou být buď lidi, kteří pracují přímo ve vývojářském týmu, to znamená, že pomáhají těm vývojářům už během raného vývoje nějakým způsobem udržovat tu hru v nějakým slušném stavu, anebo potom jsou jako masovější záležitosti. My máme třeba v Brně ve studiu, teď abych nekecal, 10-12 testerů možná momentálně, ale když pak je hra hotová, tak se to testuje v Las Vegas, kde má 2K Games stovky testerů. Je tam prostě velký barák se spoustou lidí, kteří to hrajou a reportují nám vlastně bugy. Může to být zajímavá vstupní pozice pro některé lidi, když nevíte, chtěli byste dělat v game devu, ale nevíte přesně co, tak možná začít jako tester a rozhlídnout se vlastně, co se tam vlastně děje v té firmě a pak se vydat na nějakou dráhu, nevím, designera, manažera. Stává se to. Bývá to taková entry pozice. Tohle vlastně souvisí s tím marketingem. Pokud máte hru, kterou chcete udržovat v nějakým, nebo ne, jsou hry, které jsou jako life service, se říká vlastně, to znamená, ta hra má životnost několik let, tak potřebujete kolem ní udržovat nějakou komunitu. A když do té hry něco přidáte, tak potřebujete o tom dát vědět, potřebujete odpovídat lidem na dotazy, nebo možná i sbírat jejich zpětnou vazbu a nějak implementovat do těch vašich her, takže to pak dělají komunitní manažeři. A protože chcete vědět, kde se vám ti hráči zaseknou a proč a jak tu hru zlepšit, tak dneska dost často spousta her vlastně sbírá data o tom, jak se ta hra hraje nebo jaký hrajou hráči a ty data vrací vývojářům a oni můžou analyzovat vlastně a zjistit z toho, kde tu hru mají vylepšit nebo kde je nějaký problém a tak. Máme tam ještě i, to vás asi tady zajímat tolik nebude, to jsou podpůrné profese vlastně, buď lidi, kteří se starají o hardware, o software, anebo celkově o chod sítí vlastně, ale to asi sem na školu moc nepatří. Tak a já už budu skoro končit, myslím, a jenom se vás zeptám. Znáte někdo tohle? Co to je? Factorio, jo. Factorio je zajímavá česká hra a teď možná, že Mirek by mě opravil. Já ten příběh znám jenom tak jako z rychlíku, jak to vlastně vznikalo. Slyšel jsem, že to byli tuším dva studenti, kteří snad už na škole na tom začali dělat a asi po dvou letech jim došly peníze a voda a rejže a neměli už na nájem, tak se na to vykašlali. Dali to někde volně na web, ale lidi, kteří to začali hrát, tak se jim začali ozývat, že je to skvělý a že by chtěli, aby to dodělali. Takže oni to nějak dodělali. Nakonec vlastně Vube Software mělo, já nevím, při vydání možná 8 lidí nebo něco takového, jako nebyli velcí. Ale ta hra, tuším, že před dvěma lety už zaznamenala asi 2 miliony prodaných kopií, takže vlastně velmi úspěšná hra a fungují dál. Nevím, jak přesně je velký teďka Vube Studio, ty jsou v Praze. Každopádně dál nějak tu hru rozvíjí vlastně a pracují na ní dál. Tohle jste někdo zahlídl? Mašinky, ano. To je možná jako, není možná fér říct, že je to hra jednoho člověka, protože jemu pomáhá sem tam někdo, obzvlášť s nějakýma grafickýma asetama, ale ne stabilně. Jediný, kdo na tom pracuje opravdu na 100%, tak je Honza Zelený. Pracoval dřív u nás, dělal na mašinkách po večerech 6 let, než je vydal. A vlastně ho to teďka celkem slušně živí, protože právě nemá za sebou jako velký tým, který by musel platit každý měsíc, tak i když nemá prodaný miliony, a jsou to možná, nevím, desítky tisíc, možná přes 100 tisíc, nevím přesně, tak ho to vlastně celkem pěkně uživí. Co tohle? Truck Simulator. Kdo to hrál? Kdo z vás hrál Truck Simulator? Tak se nestyďte, klidně to.
Já jsem vždycky překvapený, jakože tady dobře, tady se vás tolik nepřihlásilo, ale já jsem shodou okolností dneska byl dopoledne na střední škole Purkyňova v Brně. A tam byl jako les rukou, když jsem zmínil Truck Simulator. A mě to vždycky překvapuje, protože mě to prostě neláká. Ale jo, jako hraje se to hodně. Je to firma SC Software, sídlí v Praze. A myslím, že v nějakém rozhovoru jsem zahlídl, že mají prodaných Truck Simulatorů, nevím, 10, 12 milionů nebo něco takového za celou tu dobu, co to dělají, to už je třeba 10 let. Ale i to je jako obrovský úspěch, takže ano, hraje se to. Tohle asi budete znát. Kingdom Come. Warhorse Studio, taky v Praze. Dneska vlastně spadá pod THQ, podobně jako nás, když si koupilo 2K Games, tak je koupili THQ. Nějakou dobou. A tady o tom jste slyšeli? Na to jsme asi všichni zvědaví. To má vyjít brzo. A ano, je to Chuck Norris. A dokonce jako daboval tu hru. Je to hra Crime Boss, myslím, že se to jmenuje. Dělá to InGame Studios v Brně. Mají sice nějaký kolegy ve Španělsku a tak, ale vlastně hra vzniká v Brně teďka. A měla by vyjít, myslím, že už v březnu. No. To je možná, to jsou asi, já už jsem tam víc her nedával, ale třeba mě zajímalo ještě, registrujete třeba Beat Saber, asi jo, že, na VR-ku, to asi budete znát. Tak to je vlastně firma z Prahy. Beat Saber jako takovej vznikla, jako hra vznikla snad ve třech lidech, jo. Potom možná nabrali pár lidí na marketing a tak, ale vývojáři byli opravdu tři a velmi úspěšně to pak prodali Facebooku celý vlastně, celou firmu. Dneska to patří Metě, Beat Games. Tak já myslím, že na český herní scéně je spousta takových úspěšných příběhů. I když je možná škoda, že se ty firmy prodávají, že nezůstávají český, ale zase na druhou stranu těm firmám to umožňuje růst. Tak uvidíme. A nebo to bude na vás pak, abyste vytvořili český studia, který zůstanou český. Jo, ještě tady mám tuhle hru. To někdo znáte? Ano, to mám doma. Jo. Jako papírky. A víte, že je česká? Vymyslel jí Vláďa Chvátil, taky Brňák teda. Vznikla vlastně pod hlavičkou Czech Games Edition, CGE. Do té doby, než udělali tuhle hru, tak jako dělali hry a určitě úspěšný, ale převážně takzvaný eurovky, to znamená hry, které jsou komplikované. Jako hry, ve kterých 2 hodiny tu hru jako rozkládáte a chystáte, pak si čtete 5 hodin návod a pak i 2 dny hrajete. Tak takový většinou byly, jako ne všechny samozřejmě. Třeba Through the Ages, nevím, jestli znáte, to byla taková jako, to je vlastně hra, která byla oceněná v Německu, Spiel des Jahres, a je to takhle komplikovaná hra. A pak teda Vláďa Chvátil vymyslel jednoho dne tohle, a s tím teda udělali fakt díru do světa, protože to je podle mě momentálně možná nejprodávanější hra česká, včetně těch digitálních, nepočítám free-to-play instalace, ale těch prémiovek, protože už asi před rokem jsem slyšel, že prodali 12 milionů kopií téhle hry a navíc to byl jenom základ. Oni udělali ještě obrázky, Duel, Marvel, Disney, takže předpokládám, že těch prodejů je mnohem víc. Takže tohle je možná opravdu nejúspěšnější česká hra za všechnu dobu. Co se v Česku dělají hry. Jestli máte uplatnění, myslíte, že jo, nebo ne? Já myslím, že ano, protože těch studií je docela dost v Česku a ten hlad po lidech určitě je taky v různých profesích. Jako opravdu naskrze všema těma profesema, který jsem popisoval, tak ty možnosti tam jsou. A navíc tu zkušenost, kterou naberete při vývoji hry, tak si myslím, že se ty zkušenosti dají využít i v jiných oborech, že budete vyvíjet nějaké aplikace nebo pracovat pro film a tak dále. To všechno se jako prolíná, si myslím, nebo animovaný film. Takže určitě bych se toho nebál. Tady je potom ještě nějaký seznam, který jsem tam vysypal z hlavy, těch firm je určitě víc. O Bohemce jsme moc nemluvili, to je možná momentálně největší český studio, Bohemia Interactive, dělá vojenský simulace. Krom toho, že dělá hry, tak dělá opravdu vojenský simulátor taky. Ti jsou v Nížku pod Brdy, Praha a Brno, tuším teďka, a pak mají nějaký zahraniční studia ještě, nebo nějaký pobočky. Madfinger Games donedávna dělala mobilní hry v Brně. Teď se snaží udělat PC hru, hardcore shooter.
Dejme tomu, pak jsme my. Není to nějak seřazený podle velikosti, prostě tak, jak mě to přišlo pod ruku. Ashbourne Game je studio v Brně, který má asi 40 lidí, vzniklo asi před 3 lety. InGame Studios, to je ten Chuck Norris, asi 80 lidí v Brně. Warhol Studio, nevím, kolik má dneska lidí, řekl bych, že 150 až 200, možná Praha. SC Software, taky nevím přesně, bude to přes 100 lidí, taky Praha. King Software House, taky Praha. Amanita Design, ta je rozesitá po celé republice, oni dělají tak nějak na dálku. CBE je teď už taky rozesetý, že? Různě, jsou 2 lidi. Ale Nox Games je z Brna, ti se zabývají převážně mobilníma hrama. Jiva, ta začínala jako vlastně s hrama na webových prohlížečích. Myslím, že uspěli s nějakým kulečníkem a tak. Dneska asi přešli na mobily, ty jsou z Prahy. Trickster Arts je spíš zajímavost, to je náš bývalý kolega Matouš Ježek a jeho kamarád, který ve 2 lidech dělají hry, i to se dá. Vube Software, to je Factorio, tak. Takže v Praze, Beat Games jsem zmiňoval, ti jsou taky v Praze. Giant Software, ti mají, řekněme, menší pobočku v Brně, dělají na farming simulátoru, není to core studio, který by to dělalo, ti jsou myslím ve Švýcarsku. Grip Digital jsem tady uvedl, protože je to studio, o kterém se začíná mluvit a jako začíná být mezi vývářema známý. Oni nedělají hry přímo, oni dělají konverze her. Nějaká firma prostě udělá třeba PC hru a chce po nich, aby udělali konverzi na Switch nebo na PlayStation, tak vlastně jdou za nima. Jsou to spíš, nejsou to až tolik výtvarníci, spíš jsou tam programátoři. Prosím? Měli pobočku i ve Zlíně. Měli? Teď mají, myslím, Praha a Brno. Brno jako rozjíždějí teprve a v Praze podle mě mají tak 100 lidí kolem, nevím přesně. Perun Creative, to někdo znáte? Už tady to přednášku. Jo, tak výborně. To je momentálně jediný studio, kterým vím, že je aktivní na Ostravsku. Nevím, jestli tam je nějaký další. Víte, co udělali za hru? Kdo jste hrál Hobo Tough Life? Simulátor homelessáka. Slyšel jsem, že jeden z těch designerů opravdu dělal v nějakém sociálním domě, takže historky, které použili do hry, jsou asi z první ruky. Nejsou úplně vymyšlený, opravdu asi zakládají na reálných zážitcích homelessáků. No a pak tady mám třeba to CGčko. Oni nedělají jenom deskovky. CGčko, Czech Games Edition, sice primárně dělají deskovky, ale už dělají i adaptace těch svých deskových her do digitální podoby. To mají převážně v Brně momentálně. Myslím, že Through the Ages, Galaxy Tracker a teďka úplně nově vyšel soft launch Creature Men. Takže tak. A studie určitě víc, já ani o všech nevím. Kdybyste náhodou se chtěli potkat s vývojářema, tak můžete zavítat na Game Access. Letos bude v Brně, myslím, že v červnu. Pro studenty jsou určitě nějaké slevy, jsou to 2 dny plný přednášek od profíků, výstava indie vývojářů nebo i větších firm, stánky a tak dále. Něco podobného bývá v Praze na podzim, Game Developer Session. A potom doufám, že se z toho stane tradice. Na podzim teďka byl Game Access Connect, ten je víc pro studenty, byly tam právě vystaveny studentské hry, byly tam přednášky pro studenty a bylo to spojené teda i s festivalem Maker Faire v Brně na výstavišti. A je to velmi, velmi přístupný, protože vstupenka stojí málo oproti těm dalším dvěma. Pak ještě máte možnost v Brně, tuším, že teďka v dubnu bude GamerPie, nebo na Anifilmu v Liberci je sekce vlastně o hrách. Tam si myslím, že se pěkně kloubí animovaný film a indie hry, které mají k sobě velmi blízko, tím, jakým způsobem zpracovávají ten vizuál. No a kdyby se vám chtělo do Brna, tak se můžete potkat s vývojářem a myslím, že příští úterý zrovna je setkání, meetup, to jsou malé setkání, měsíční, scházíme se v Music Labu, většinou je tam jedna přednáška, nějaké informace o tom, co se děje vlastně jako v herní komunitě a potom vlastně pokec mezi lidma, nějaký pivo a tak dále. Chodí tam studenti, vývojáři, prostě tak nějak, kdo přijde, tak tam je. Něco podobného bývalo v Praze, nevím, jestli to ještě funguje. Ještě možná weby, na který se můžete podívat, to si klidně vyfoťte nebo napište, pokud to chcete prozkoumat. GDA je vlastně herní asociace, tam určitě najdete taky nějaké užitečné odkazy. Brno Game Dev City pokrývá tak nějak ten region vlastně brněnský nebo jihomoravský a co se vlastně v něm děje okolem her.
Kreatula je vlastně web stránka, kterou zřídili lidi z Asociace animovaného filmu, ale je tam třeba popis profesí, který se prolínají i tím game devem, takže taky zajímavý. Herní klastr je vlastně občanský sdružení v Brně lidí, jako jsem já, jako je tady Jirka, Milan a tak, snažíme se nějakým způsobem přispět k rozvoji herního průmyslu v regionu. Taky tam najdete určitě užitečné odkazy. Herní klastr třeba pořádá výstavy studentských her nebo vlastně třeba Game Jam, který bude teďka v dubnu. Zapomněl jsem na Mirka, Mirek je taky v herním klastru, Vision Game. Vision Game jsem tady uvedl taky, to je databáze, snaží monitorovat všechny hry, které vznikly v Česku, nebo i na Slovensku? Přes 4 tisíce. Samozřejmě jako některé hry jsou malinkatý a tak dále, ale a další věc, Vision Game dělá rozhovory s vývojářema, takže pokud vás zajímalo, jak to, kdo kdy zažil, co se stalo a tak, tak se můžete podívat. Myslím, že na YouTube je taky kanál, který můžete asi najít. No a potom pro lidi, kteří ještě hry nedělají a chtějí, tak je tady web Chci dělat hry a taky tam najdete pár užitečných odkazů. Takže možná je toho víc, tohle je zase to, co mě napadlo, na co byste se mohli podívat, pokud se tím chcete nějakým způsobem zaobírat. A to je ode mě všechno. A já bych možná odpovědi, nebo otázky a odpovědi nechal až po přednášce Jakubově. Pak se můžeme bavit společně. Takže teďka bych dal slovo Jakubovi. Děkuji.